První zprávy nového školního roku jsou tady, vítejte. Školy otevřely a 1. září se do nich nahrnuly stovky žáků. Mimo nich také spousty prvňáčků. Ti se na svůj premiérový den velmi těšili a náležitě si jej užili. Rodiče na ně byli pyšní a děti také dostali spoustu dárků. Slavnostním přivítáním zahájila nový školní rok základní škola Butovická. V doprovodu hymny přivítali všechny žáky a především prvňáky, kteří na svůj první školní den určitě jen tak nezapomenou. Nikdo z nás netušil, jaký ten rok bude. Byl pro nás všechny složitý a my jsme ho překonali a zvládli jsme ho. A dneska jsme tady. Dnešní den nám vyšel v očekávání velmi dobře. Jsem ráda, že takhle dopadla, že jsme se tady všichni mohli v tomto novém školním roce setkat. A doufám, že vlastně nám proběhne ve zdraví a v pohodě a že nás nic už nezastraší a nic nás neohrozí. Před školou jsme měli slavnostní zahájení školního roku, kde vlastně žáci 9. tříd vyvěsili za fanfár hymny vlajku České republiky a vlajku města Studénky a slavnostně jsme přivítali tady nový školní rok 2020-2021. Po slavnostní ceremonii byli slavnostně přivítáni i žáci prvních ročníků. Spolu s paní ředitelkou a učitelkou je jejich premiérovým dnem doprovázel i starosta Studénky, který všem dětem popřál jen to nejlepší. Tak prvňáčci všichni jsou dnes velmi šikovní, nikdo z nich se v podstatě nebojí jít do první třídy, takže já jsem rád, že tady na základní škole Butovická vlastně přišlo 20 prvňáčků, nebo respektive teď jsme zjistili 19, ale paní ředitelka samozřejmě bude zjišťovat, proč jeden z zapsaných zatím nedorazil. No všem popřeju samozřejmě, ať se jim ve škole líbí, ať se jim ve škole daří, aby měli pokud možno samé jedničky, aby neměli ze školy strach a přeju jim samozřejmě všechno nejlepší. Do základní školy Sjednocení dorazilo o několik prvňáků víc. Otevřené byly 3 třídy, klasická, logopedická a také třída pro děti s postižením. Dnes jsme měli slavnostní zahájení v kreslírně. Měli jsme to zahájení pro 2 třídy. První třída klasické základní školy má 17 dětí. Třída logopedická první, kde nastoupilo 7 dětí, tedy 24 prvňáčků a plus 2 děti, ty nebyly na slavnostním zahájení, ty jsou v základní škole speciální. Jako poslední v 9 hodin dopoledne přivítali prvňáky také na základní škole Františka kardinála Tomáška. Tam se nováčku ujali deváťáci, jak je na škole tradicí, a dokonce jim připravili i malé hudební vystoupení. Do prvního ročníku nám nastoupilo 35 prvňáčků, s rozdělení do 2 tříd. Ve venkovní učebně proběhlo slavnostní zahájení, děti byly slavnostně pasováni na žáky prvního ročníku a k tomu jim pomáhali žáci 9. ročníku, kteří se v podstatě budou starat nebo pomáhat se starat o to, aby ten první školní rok proběhl bez problémů, aby umožnili snazší vstup do toho školního období. Celkově tedy do školních lavic usedlo přes 70 prvňáků. S vybavenou aktovkou se teď budou učit psát a počítat. Na novou cyklostezku spojující Studénku s Novou Horkou si budeme muset ještě chvíli počkat. Stavbu zkomplikoval stav terénu a některé práce se musely rozšířit. To navýšilo také původně plánovanou cenu. Původní termín dokončení stavby cyklostezky byl posunut. Plánované dokončení na konci srpna se kvůli dešťům, které podmočily podloží, a také kvůli celkovému stavu půdy muselo odložit. Práce na cyklostezce byly zahájeny později, než firma deklarovala, ale upravili harmonogram tak, aby termín, původní termín, který teda vyplýval ze smlouvy o dílo 31.8. stíhali, a v okamžiku, kdy začali zaměřovat patu svahu a hranici pozemku, se bohužel zase zjistilo, že projektová dokumentace neodpovídá zcela tomu, co v terénu chceme provést. Aspektů k posunutí původního termínu bylo několik. To znamená, došlo tam ke kolizi hranice pozemku, pata svahu a zvodnělá vrstva, která souvisí s odtokem nebo spíš příkopou, která odvodňuje silnici.
takže se upravovala projektová dokumentace. V souladu a ve spolupráci se zhotovitelem dneska můžu konstatovat, že máme projednaný uzavřený dodatek ke smlouvě. S uzavřeným dodatkem se zvedla i celková cena. Nemalou vinu na tom nese i fakt, že stavba několik měsíců stála a některé práce se musely opakovat. Dodatkem byla navýšena i cena. Navýšení ceny souvisí jednak s tím, že nám stavba 2 roky stála, takže bohužel museli jsme strhnout vrchní vrstvu vzrostlé zeleně, která na patě svahu a na tom, co původní zhotovitel rozpracoval, tak vyrostla. To bylo v celém úseku stavby. Dalším problémem souvisejícím s navýšením celkové ceny se stal i samotný terén. Na některých místech se musí upravit a to sebou nese i zvýšení ceny. No a dále tím, že se upravila projektová dokumentace, tak my napřimujeme svah do většího sklonu. Museli jsme staticky stabilizovat svah tím, že se tam navrhlo řešení uložení do geomříží po zhruba asi 40 cm výškových. Takže tato úprava si vyžádala celkově navýšení ceny asi o 2 080 000 bez DPH. Nově budovaná stezka bude až na mostní konstrukce široká 2 metry a její celková délka bude 770 metrů. Dvanácté zasedání zastupitelstva města Studénky se uskuteční ve čtvrtek 10. září od 15 hodin, tentokrát již tradičně v prostorách velkého sálu městského úřadu. Na programu je 26 bodů. Od 1. září vstupuje v platnost nošení roušek nebo jiné ochrany dýchacích cest ve všech prostorách městského úřadu. Dále platí dodržování 2metrových odstupů a používání dezinfekce u vstupu do budovy úřadu. Prodej kurzů byl zahájen. Přihlásit se můžete na power jogu, rekondiční cvičení, cvičení zaměřené na klouby a páteř a spoustu dalšího. Přesné termíny a ceny vám jsou k dispozici na internetových stránkách SAKu Studénka. V minulém roce jste mohli zhlédnout představení Caveman. Letos si můžete vychutnat jeho alternativu Cave Woman. Představení proběhne v Dělnickém domě 8. října od 19 hodin. Studeňáci mohou nově používat speciální kontejner na oděvy. Ten vypadá jako tučňák a skrývá několik zajímavých funkcí, včetně úložných boxů nebo osvětlení, ale více v naší reportáži. Novinkou pro občany města Studénky se stal nový moderní kontejner. Do něj je možné umístit oděvy, obuv, hračky a dokonce i knihy. Dneska stojíme u takzvaných chytrých tučňáků. To jsou v podstatě teďka úplně nejnovější sběrné kontejnery na oděvy od společnosti Textil Eco. V podstatě je to teďka takový pilotní program, projekt, takže ve městě máme teda umístěný pouze jeden takové sběrné místo s těmito moderními tučňáky. Na kontejnery, do kterých je možné umístit oděvy, byli studeňáci zvyklí už řadu let. Hlavní novinkou jsou výdejné boxy. Když se na to podíváme, tak v podstatě jsou to 2 kontejnery. Ten jeden vlevo, ten je takový ten klasický, který jsme měli i v podstatě předtím, to znamená normálně tam do toho vkládáme v podstatě nepotřebné oděvy, které už hodláme se jich zbavit a dát potom někam dál. A druhý box vlastně slouží k tomu, že někdo, třeba řekněme, je mu líto, že vyhazuje v podstatě ještě pěkné věci, ale už je nevynosí. Díky těmto boxům si je v podstatě můžeme vyzvednout v podstatě 24 hodin nebo během těch 24 hodin kdykoliv. Kontejner je mimo svou běžnou funkci vybaven i moderní technologií. Ta včetně kamery a LEDkového osvětlení přináší i další zajímavé funkce. Tyto moderní tučňáky jsou v podstatě vybaveny solárními panely, to znamená, že fungují v podstatě takhle úplně samostatně, nejsou připojeno na žádnou elektrickou síť, takže v noci to pěkně svítí, měří to dokonce teplotu, vlhkost vzduchu, prašnost, to jsou informace, které v podstatě společnost slíbila, že v podstatě je schopná potom nám je potom i zprostředkovávat. Nový moderní kontejner je začínajícím projektem, do kterého byla vybrána i Studénka. Tady ty kontejnery nám společnost Textil Eco v podstatě poskytla jako takový prvotní pilotní projekt. Město se žádným způsobem v podstatě na tom finančně nepodílelo, je to opravdu záležitost pouze této společnosti. Tyto kontejnery zatím teda máme umístěny nebo vyměněny, máme jenom jeden, ty ostatní zůstávají na těch svých místech. Nesmírnou výhodou těchto kontejnerů je, že je poskytovatelská společnost bude vyvážet minimálně jednou týdně. Proskou výhodou pro město právě je, že díky vlastně těm chytrým boxům se to bude vyvážet minimálně jednou za 7 dní, což je obrovská výhoda. Vlastně do dneška ten vývoz byl zhruba jednou za 10 dnů nebo co 10 dnů. A samozřejmě v době koronakrize to bylo podstatně komplikovanější. Moderní kontejner určený pro oděvy je ve Studénce zatím pouze jeden. Nalezneme jej u kontejnerového stání u obchodního domu Kotvice. Další, ty původní, pak u Dělnického domu, na obecním a samozřejmě také ve sběrném dvoře. Z prvních zářijových zpráv je to vše. Uvidíme se příští týden. Mějte hezký zbytek dne.